Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55, 64, 78, 42, 31, 40, 35, 34, 48, 66, 7, 60, 46, 65, 4, 75, 44, 39, 3 a číslo 45. Jedna, šest, čtyři, nula, jedna a čtyři. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.